Jizika, bambulka, jizika, bambulka. Ham. Ah. Jizika má dva malé zuby. A ty Bor má kolik malých zubů? Hodně, nevím kolik. A kolik má teda fousu? Nevím. Máš fousy? Nemám. Řekni, na co je s tím práce? Uba, tata. Tata. Krásně. A teď zkus. Máma. Ale jo, taky. Máma. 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 Zkus, Izzy. Máma. De. Pane říká tady. Máma. Teda. Říká tady. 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 Ty bol. Ty bol. Tady. Jen co rozčel. Tam se tě zlobějí. Tady. Kde vada? Tady. Máme vada, mě umí skoro žít. Tady. A kdo bude spát, Izzy? Kdo bude spát? A kam spadáš? Ono padlo. Ona už neumí spát. Už je zase velká holka. Tak si řekneme, uděláme pápa, udělej pápa. To je ono, výborně. Pápa, no to je dvě ručky. Ukaž ještě jednou pápa. Izzy, pápa, všichni uděláme Izzy. Výborně, ale musíš sama, to ne. Co? A máme všechno. A ještě koukneme ty zuby. Ukážeš nám ty zuby. Ukáž nám ty zuby. Mám je. Vidím ty zuby. Dede. Dobrou.